Dobrý den, jmenuji se Miroslav Drexler, chtěl bych se představit za klub Model Kit Kladno. Chtěl bych tady v tom videu představit modely jak staronové, přebalené a i některé zajímavosti na trhu. Je tady zastoupení jak firmy Trumpeteer, tak firmy Revell, Airfix a Italerka. A nemůžu zapomenout ani na jednu firmu tady, co se týče Kinectiku. Musím se k ní vrátit. Je velmi zajímavá na trhu. Ale tady v tom videu, k čemu bych se chtěl hloubš zaměřit, tak by byl tady ten model. Je to model Airbus A400M Grizzly. Je rok na trhu, možná díl, ale aspoň si myslím tak rok. Letos uvidíme, jestli ještě zůstane, jestli ho firma ještě bude vyrábět, ale myslím si, že letos už v nabídce nebude. Uvidíme, co přinese Norimberg. Tak když se podíváme na krabici, tak je to pěkně namalovaný. Bohužel firma Revell si dává tady v tom moc záležet. Už jsem dělal hodnocení tohoto modelu na webové stránce naší Model Kit Kladno a říkal jsem o modelu, dával jsem tam malý hodnocení. Co se týče kvality modelu, tam bych to hodnotil 5 na naší stránce s smajlíkama, tak tady to budu hodnotit hvězdičkama, dal bych tomu 5 hvězdiček kvalita modelu. Co se týče velikosti, tak si každý musí uvědomit, jestli ten model bude mít po postavení kam dát. A cena se odvíjela od 900 korun až po 1200 korun, což tak nějak byla slušná relace za cenu tady toho modelu. Když se podíváme hloubš do té krabice, když ji otevřu, tak když si vezmeme plánek, tak když se na něj podíváme, tak firma Revell si s tím dává záležet. První, co nás ťukne do očí, že to zůstalo v Německu. Když jdeme dál, otočíme si to na stránku 4, tak bohužel firma Revell do dneška pro modeláře, který používají model Humbrol, model Master a jiné značky, bohužel do dnešních dnů preferuje čistě Revell, ale modeláři si to převedou. Vemou převodník, převedou to do barev Humbrol, do jakýchkoliv. Tady k tomu bych dal vytknutí, akorát, že by firma Revell měla pamatovat i na ty, co používají jiné značky. Jiný stavebnice, třeba jako Hasegawa to dělá. Tam u Hasegavy jsou aspoň, myslím, 2 značky. Když se podíváme hloubš a začneme studovat plánek, tak máme tady na vybrání 3 verzí, jak se zavřeným podvozkem, s otevřeným podvozkem a s otevřeným nákladovým prostorem. Letadlo se skládá ze 2 částí. Z prakticky pilotní kabiny složíte jeden trup, nákladový prostor a prakticky venkovní, takže ze 2 částí. Tady k tomu je to krásně propracovaný, vysvětlený úplně. Tady bych to hodnotil 6 hvězdičkama. Máte tady na výběr ze 3 nebo ze 4 kamufláží, i když některý jsou stejný, ale tady máme kamufláž
Luftwaffe a nebo, jo, německá a ta je kamuflážovaná. K tomuhle modelu nemám žádný výhrady. Tady to se jim povedlo. A nemá cenu ani pomalu rozebírat, co se týče tady toho, co se týče skel. Nádherně čirý, žádný škrábance. Je to pěkně provedený. Pilotní část tady toho skla pro piloty, pro tu tady to, tak nádherně. Co se týče vyhlédnutí pilotů z kabiny, krásně čirý, ostatní matový, takže barva na tom bude krásně držet. Je to pěkně provedený. Tak, tady se koukneme na model, je trošku větší. Když otevřete krabici, tak jako jsou díly, krabice je dělaná přesně na díly. Někdy máte velkou krabici a malý model, tak tady máme tuhle venkovní část. Tady už máme další balení, je to baleno velmi pečlivě, takže součástky se nepoškrábou, nezničej, je to dělaný opravdu dobře. Takže tady máme v tomhle balíčku máme vnitřní část a vstup do pilotní kabiny. Model se skládá velmi dobře, už jsem ho viděl stavět, setkal jsem se s tímto modelem, staví se velmi dobře. Co se týče, když slepujete trup, tam bych doporučil lepenky Tamiya. Je lepší ten trup slepit páskou. Ten, kdo nemá pásku, může použít gumičku. Tam bych si dával větší preciznost tady k tomu. K tomu nejsou žádný výhrady. Co se týče zpracování dalšího balíčku, tak máme na výběr ze dvou typů vrtulí, jo, jak vrtule do praporu, tak klasicky, jo, tak si můžete vybrat buď vrtule v praporu, anebo klasicky otočený. Sám, když jsem zakoupil tento model, byl jsem překvapený, kolik to obsahuje dílů a že jsou pěkně všechny opracovaný. Jsou všechny krásně opracovaný, nejsou tam žádné otěrky z lisu. Je vidět, že si na tom nechali dobře záležet. Máme některé modely od firmy Revell, která dala pobočku do Polska. Setkal jsem se s polským výliskem a tam by to chtělo trošku preciznosti. Tady jinak v firmě Revell nemám nic, co bych řekl něco špatného. Akorát jsem překvapený z toho, kolik těch součástek, sám jsem na tomhle modelu už začal pracovat, takže se omlouvám, jestli třeba tady vidíte odřezaný klapky na křídlech, tak jsem začal pracovat na tady tom modelu Grizzly. V dalším videu nebo v dalším souhrnu videí bych vás chtěl seznámit, jak se model staví, a když to dobře dopadne a sežene se kovový podvozek, tak bych rád představil i k modelu Grizzly kovový podvozek. Kovový podvozek se dá sehnat cenově
od těch 400 korun, tam bych to bral za to, že to je dovoz, má to být dovoz ze Spojených států, tak tam bych dal cenovou relaci velmi slušnou. Nevíme teď po 1. lednu, jak nám ODS a tady ten parlament zvednou DPH na tady to, na 21, tak uvidíme, jaké budou ceny. Takže tu máme model Grizzly, k tomu modelu akorát, když to člověk rovná pak zpátky do té krabice, musí mít nějaký portel k tomu, aby to tam zpátky srovnal. Takže k tomuhle modelu bych dal hodnocení velmi dobré. Ten, kdo má zájem, ještě se dá sehnat za, koukal jsem na internetu, dá se sehnat za 1200, jo, ale už jsou to, bych řekl, takové ty zbytky na těch skladech. Takže to máme model Grizzly. Tak, když se podíváme tady na další modely, tady koukáme na krásný model Valkyrie z 50. let. Tady ten model byl vyráběný firmou AMT. Původně to byla, myslím, americká firma, která vyráběla tady tu Valkyrii. Italerka převzala vodní plány a začala ji vyrábět. Bohužel, myslím, letos už na trhu nebude od firmy Italery. Uvidíme, jestli se to ještě bude dát sehnat. Ale máme tady zajímavý kousek, který už není na trhu. Je to slavný letadlo Concorde. Vyšlo od firmy Arfix ve velikosti 1:72. Zajímavý model, dal se sehnat za 1000 korun. Když se podíváme do tohoto modelu, tak co se týče obtisků, tak je udělali lesklé, což udělali dobře, protože model se bude stříkat leským lachem. No a máme tady plánek od Concorde, krásně provedený, opravdu všechno udělané krásně a zase firma Airfix na každou stránku dala rozpis barev, co se tady na tom modelu používají. Když otevřeme plánek, tak tady akorát co tady schází, no většinou tam dávají upozornění, že to je pro děti není vhodné pro malé děti, že jo. Tak akorát, že tady schází čeština. Model je pěkně provedený, máme tady z několik verzí od roku 76 až do roku 2003. Takže tu máme model Concorde. Ještě k tomuhle modelu Concorde bych chtěl říct, že firma si dala velmi dobře záležet a jak se říká, udělala vychytávky na tenhle model. Tímto bych chtěl říct, že firma model tady vybavila tím, že udělala gumové kola. Jo, takže tady bych to chválil velmi dobře. Nebudu ani říkat o sklech, protože skla jsou krásně čirý. Vypadají velmi pěkně udělané. Akorát nás mrzí, jestli firma Airfix nadále bude fungovat nebo ne. Problém u tohohle modelu je, už jsem se setkal s jedním problémem, že tam se snažila firma udělat pohyblivou špičku. Buď
tu špičku mít nahoru, anebo svěšenou, skloněnou dolů na výhled té posádky. Tam je problém ten, že si to modeláři musí hodně upravit. Používal jsem některé kovové části. Je to trošku problematický, ale úspěch je nádherný. Když se podíváme dál třeba na firmu Dragon, tady koukám, tady si vezmeme třeba tento model. Tento model, to je od firmy Dragon, je to bojová technika. Máme tady 75 kanon, je to německý transportér. K firmě Dragon hodnotil bych ji velmi kladně, co se týče obtisků, pěkně provedený, krabice krásná, je tady i podpis, ten, kdo to maloval, malíře. Vůbec jako firma Dragon doplnila kovovýma dílama, tady máme i kanon, co se týče munice. Tady bych to hodnotil na 10 s hvězdičkou. Model je krásný, pěkně udělaný. Máme tady přehledně dost dílů. Co se týče posádky a podobně, plánku, nemám žádné výhrady. Firma Dragon tady dala na výběr na 3 firmy na barvy. Je možno i model Master. Pak tady máme od firmy Revell F101 Vodo. Krásný model, je to starší model, vyráběný firmou Monogram. Revell ho udělala k výročí 50. Pak bych chtěl se zaměřit na firmu Kinectic. Kinectic vyrábí pár modelů, všiml jsem si i některých transportérů. Já jsem teda zakoupil tady ten Seahawk. Je již postavený, bohužel neotevřu krabici. Bohužel, tak jsem chtěl aspoň seznámit, že firma. Co bych chtěl říct na ten model? Model se skládal velmi krásně, firma Eduard k němu udělala nádherné lepty. Můžete koupit jak obyčejné lepty do pilotní kabiny, tak vybavili to i barevnýma leptama. Vypadá to krásně, tam nemám žádný vytknutí, dali možnosti jak za sklopený křídla, klapky dole, prostě nádherně vybraný. Modeláři si to, viděl jsem na internetu, že někteří modeláři si to nádherně upravili, vypadá to moc hezky. Klobouk dolů. Já tady v tom díle už by jsem pomalu skončil. Budeme přemýšlet, náš model klub Kladno se zaměří na některé modely. Vezmeme si na paškál jakýkoliv model. Není, jak se říká, není možno, abyste, když budete chtít, zadali. Můžeme rozebrat jakýkoliv model, podíváme se i do nějakého krámu a budeme informovat na naší stránce o nejlevnějších cenách pro modely. Tak já bych se tímto rozloučil s váma a jakékoliv dotazy na model Kit Kladno, vzkazy. Tam bychom všechno mohli rozebrat. A těším se s váma na další krásné video. Nashledanou.